Takže ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dneska bych vám tady chtěla představit 10 fakt populárních knížek, který mám v knihovně koupený, ale ještě jsem se k ním nedostala a k některým vlastně ani pořádně nevím, jestli se dostanu. Tak jako první tady mám Veselý od Radky Třeštíkové. Tady ta knížka, když vyšla, tak si myslím, že byla vidět jako úplně naprosto všude, protože Radka Třeštíková je velice populární autorka a překvapivě bych řekla, že je populární jak u lidí, kteří hodně čtou, třeba u těch starších, kteří hodně čtou, ale nemají Instagram, tak u té knižní komunity, která se pohybuje na Instagramu nebo na YouTube. Myslím si, že Radka Třeštíková je doopravdy autorka, která zasahuje široký spektrum čtenářů a právě proto jsou její knížky tolik vidět. No a mám teda doma Veselý, já jsem od Třeštíkový četla pouze Bábovky zatím. Ty za mě byly vlastně jako hrozně fajn odpočinková literatura, nic přelomového, ale jako hodně v pohodě. A Veselý, ještě jsem se k tomu ani maličko nedostala, ještě jsem ani neměla jako našlápnuto, že už si to půjdu přečíst, takže uvidím třeba někdy. Jako další, tady mám Loutkové divadlo. Na tady tu knížku jsem se nechala zlákat, protože znova, když vyšla, tak byla vidět úplně všude a všichni čtenáři thrillerů prostě ji jako hltali. A já jsem si řekla jako, no tak dobře, tak si jako koupím thriller. No a teda jako nebudu vám lhát, vlastně četla to zatím jako mamka moje a vlastně jí to nijak zvlášť neoslovilo. Vlastně říkala, že to bylo takový hodně jako krutý, hnusný až. A ty věci, co jsou tam popisované, a já nejsem milovník tady těch jako témat v knížkách. Nejsem si teda jistá, jestli vůbec někdy se k Loutkovému divadlu dostanu. Tak, potom tady mám knížku Dovody od Pauly Hawkins, což je vlastně autorka Dívky ve vlaku, což jsem četla, viděla jsem film a ten příběh se mi velice, velice líbil. A dokonce některé recenze tvrdí, že Dovody je ještě lepší než Dívka ve vlaku, což mě hrozně nalákalo na to si tu knížku pořídit. Tady to je vlastně ten paperback, který byla někdy nějaká akce pár let zpátky, jeden paperback plus jeden zdarma a bylo to jako v rámci cestování před létem, prostě jako aby lidi necestovali s hardbackem, ale že ten paperback je lehčí, tak vycházely knížky v paperbackích a já jsem si tam teda koupila vlastně tady to a ještě od Jody Pickletové Je to i můj život. A to už jsem přečetla, Je to i můj život a tady to nevím, znovu je to ten případ toho thrilleru, kdy já ty thrillery moc nečtu a vlastně když už nějaký čtu, tak je to thriller jako Sedmilhářky nebo Fáma, takový ty spíš jako společenský romány, než vyloženě jako thriller, jako thriller. Ale tady tomu bych se chtěla někdy dostat, to není ten případ, kdy si říkám, že to nechci číst, jednou bych si to přečíst chtěla. Tady to je asi můj úplně největší knižní rest. V tom smyslu, že už to mám doma třeba 10 let, jako tady tu knížku. A ještě jsem se jí nezbavila, protože ještě pořád jsem přesvědčená, že si tu jednou přečtu. A já jsem to začala číst někdy v těch 10 letech, ale nerozuměla jsem tomu tak dobře. A přestalo mě to někdy třeba po třetině bavit. No a ta knížka je jednak podle mě naprosto nádherná. Jak se to řekne? Jako vizuálně. Má krásnou obálku, tady má takhle krásnou předsádku. Je velice zajímavě zpracovávaná, střídá se tam tučný a netučný části. A jsou to, jak tady píšou, světově nejžádanější dějiny filozofie. A tím, že já se o filozofii jako zajímám, mě baví filozofie, tak si říkám, že bych přece mohla si užít i čtení tady té knížky. Ale znova je to o tom, že jsem se k tomu prostě ještě nedostala. Ještě za celých těch 10 let jsem si nenašla týden na to, abych přelouskala tady jako jednu knížku. No. Třeba někdy, třeba jednou se k Sofiinu světu dostanu. Každopádně zatím mi leží v knihovně. Nechci se té knížky určitě zbavovat, protože si fakt myslím, že se k ní jednou jako dostanu, ale
Potom tady mám ještě horkou novinku nepřečtenou Noci běsu od Kateřiny Šardické. Není to žádný bůh ví jaký rest, ale je to knížka, kterou většina lidí přečte okamžitě, jak jim přijde do ruky. Tak já ještě stále ji mám teda v knihovně, ale tady ten měsíc bych ji chtěla přečíst. Očekávám, že listopad je úplně takovej ideální na takovejhle mysteriózní thriller nebo nějaký takovýhle příběh. Takže chtěla bych v listopadu se do Noci běsu, do Noci běsu pustit. A jako těším se na to, takže doufám, že mi to tady nebude ležet hrozně dlouho, protože já i na knížky, na které se jako strašně těším, tak mi třeba doma kolikrát leží jako rok prostě, než jako se k ním dostanu. Nevím, proč to dělám, protože nevím, proč to dělám. Takže, ale tady to bych ještě teď v listopadu chtěla. Další obrovský rest 1984 od George Orwella. Já jsem od Orwella četla Farmu zvířat v rámci přípravy na maturitu a teďkon bych prostě chtěla si přečíst i tady tu knížku, protože Farma zvířat mě hodně zaujala. A když jsem se o tom bavila s kamarádama, tak všichni jako, ale tak to si přečti 1984, protože to je mnohem lepší. Já jsem na tom byla v divadle jsme byli na 1984, ještě se střední školou. A mě jako to fakt zaujalo. A já se prostě strašně tak jako těším na to, až si to přečtu. Ale furt si říkám, teď není správný čas, jo, a tak ne, nevím. V létě bych měla číst oddechovky, tak to není čas na tady to. Přes Vánoce přece nemůžu číst takovouhle depku, to musím číst jako nějaký pohádky. Takže jsem prostě ještě nenašla správný čas na to sednout si k tady té knižce a přečíst si Orwella. Ale jednou se k tomu dostanu, to je knižka, kterou fakt chci přečíst, jakože fakt chci, tak... Co když jsme to my od Becky Albertalli a Adama Silvery. Tady ta knižka je hodně chválená, hodně lidí jí má rádo, ale já se přiznám, že jsem začala číst a přečetla jsem asi první kapitolu. A mě to prostě nebavilo. Říkám si, já jako nemám ráda romantické knížky, kor takový ty young adult romantický knížky, protože už mi to nějak nic jako neříká. Už jsem z toho asi trošku vyrostla, jako já jsem to milovala dřív, ale myslím si prostě, že teď jako už vyhledávám trošku jinačí literaturu, než holka, kluk, co se prostě potkají a začnou se milovat, protože reálně od první stránky víte, jak to dopadne, možná tam bude nějaká jiná zápletka, ale je to důvod, proč já teď už prostě si třeba nekupuju takový ty knížky, co vychází, i když by mě to třeba zajímalo, ta červená, bílá, královsky modrá a takovýhle ty, protože mám pocit, že tam prostě není žádná přidaná hodnota. Že to je fakt jenom takový to, jakože dva lidi se potkají a zamilujou se a potom to nějak jako řeší. Ale to už mě prostě nějak netankuje. Takže možná tady to někdy dočtu, třeba bych řekla někdy v létě, až jako si budu chtít plácnout sebou někde u vody a číst něco takovýhleho, ale nevím, jestli se k tomu někdy dostanu. Tak tady mám teda rest, který si ale tak nějak jako schválně tlačím před sebou. Asi víte, že naprosto miluju Alenu Morštajnovou a tady ten Hotýlek je poslední knížka, kterou jsem od ní ještě nečetla. A protože nevím, kdy vydá další knížku, tak já si ji jakoby tak dávkuju. Ale myslím si, že na Hotýlek dojde někdy okolo Vánoc, protože Morštajnová píše strašně uspokojivým způsobem. Jako to je nádhera to číst. Ten její jazyk, ta její řeč, to je úžasný prostě. Takže Hotýlek není, že bych jako odkládala, že by se mi na něj nechtělo. Ale naopak já se na něj prostě hrozně těším, ale odkládám to, abych potom neměla moc velkou pauzu mezi knížkami od Morštajnové, protože bohužel nepíše tak rychle, jak já ji čtu. Ale na tady to jako se fakt těším. Myslím si, že příští měsíc v prosinci jako by na tady tu knížku mělo dojít. Tak potom tady mám Dvě temné vládkyně, což je třetí díl Tří temných korun. Taky, když ta knížka vyšla, tak si ji všichni koupili a všichni četli. Já jsem, když ta knížka vyšla, jsem si ji koupila, ale ještě jsem ji nečetla. Takže ta mi tady čeká, taky nevím na kdy. Ono jako není to, nebo takhle,
Je to tlustější knížka, než je standard, ale zase Tři temné koruny jsou psaný takovýmhle způsobem, že jako toho textu reálně na té jedné stránce zase tolik nemáte. Myslím si, že bych to jako přečetla rychle, když bych si do toho pustila, ale ještě se mi nechtěla. Ještě jako si to dá. Já nejsem zase tak velký fanda té série Tři temné koruny, takže tady tu knížku, myslím si, že mi tady ještě chvíli bude ležet, ale jednou se na ní dostane. A poslední je tady ta nádherná knížka Kirke. Tady ta autorka Madeleine Miller tak napsala i Achilleovu píseň, tam mi tady taky doma leží. A taky jsem ji ještě nepřečetla, ale tady to si myslím, že tady ta knížka byla víc vidět. Myslím si, že to zavinilo hlavně ta její jako velice, velice zajímavá obálka. To je fakt krásná. Ono se vám to tady odráží, protože já mám světla tady jako, ale myslím si, že víte, jako jak ta knížka vypadá, je fakt strašně zajímavá. A když jsem tam ten přebal, tak tady to jako to je nádhera prostě. Takže jsem si tady tu knížku a i Achilleovu píseň koupila z tady těch důvodů, že je to moc, moc hezké zpracování. A jako vlastně ani nekupovala jsem si to, protože bych si to nutně potřebovala přečíst, protože jsem tu knížku jako chtěla mít doma. Ale mě jako tady ta tématika vlastně hrozně zajímá, takže si myslím, že se na to jako taky dostaneš. Tady tu knížku bych si chtěla jako jednou přečíst. A to je teda všech 10 bestsellerů, všech 10 velice populárních knih, které se mi doma válí a které ještě zůstávají nepřečteny. No, doufám, že na ně jako v nejbližší době dojde, protože teď, když jsem vlastně doma a já jak pracuji v knihkupectví, tak furt nakupuju, že? Protože furt vychází nové knížky. A teď, když jsem doma, tak se nepohybuju přímo jako fyzicky mezi těma knížkama, které vychází a tak si jako chci dočíst ty knížky, které mám doma a nenutí mě to kupovat si nový. Tak napište mi, které knížky se doma válí vám a které všichni čtou, ale vy si je prostě ještě z nějakého důvodu odkládáte. A pokud se vám video líbilo, tak mi moc pomůže, pokud ho budete sdílet a pokud ještě nemáte odběr, tak ho určitě dejte. A to by bylo teda úplně všechno. Mějte se moc hezky a ahoj.